Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2, že jo, samozřejmě jsem tady já, Lukas, každopádně máme tady neděli. No a já jsem se po asi tak 14 dnech vyspal víc jak 5 hodin, takže dneska, nevím, jestli to bude stát za to, ale určitě to bude lepší než třeba včera nebo tak, že včera ty epizody měly, já nevím, hodinu 10 minut a takové běsy, jo, takže to musíme dneska napravit. Každopádně, my jsme tady minule s císařem, jestli jste neviděli, tak vpravo nahoře bude odkaz na díl, tak jsme tady minule s císařem odrazili armádu toho vyvoleného, jo, zranili jsme ho, takže předpokládám, že se tady za chvíli spavne znova, oni se spavnou někde, myslím, tady. No a taky jsme přišli o Salzemund, jo. Byla to taková epizoda, že prostě jo, prohráli jsme, ale něco důležitého jsme jim zničili. Takže tak, tady máme tu 26-ku tady tohoto týpka, tomu jsme tam zničili fakt jako hromadu věcí, protože jsem úplně nejvíc rád. No a přišel čas, aby se na tady ten ostrov, vlastně na tady tu zemi, přenesl Markus. Což je vlastně náš základní, nebo respektive nejlepší lovec všech lovců, císařův nejlepší lovec, a je na čase, aby jsme ho tam přesunuli, takže určitě teďka hned přesuneme Markuse sem, směrem někde bych to viděl, počkej, tady jsou upíři, to my nechceme, jo, tady tímto směrem ho přesuneme. Každopádně Dieter Aglim, jeho takový důstojník tady tohoto, tak ho přesuneme určitě taky, protože prostě kam cestuje Markus, tak tam cestuje i Aglim, jo. Takže tak, tady to budeme muset nějak, já tady předpokládám, že tady přesunu nějakou armádu. Tyto dvě jsem chtěl prohodit a tuto jsem chtěl poslat zpátky, jak kdyby tam. Akorát ještě, no tady už to letí plus 8, to je úplně perfektní, to je úplně perfektní. Tak jo, tady dáme Sigmarovku, vylepšíme tady to putiku, kámo, jak se to tady dlouho staví, že? Tady v té provinci. No a když my s ním tady odejdeme, tady je plus 2, ale my tady potom chceme zapnout samozřejmě daně, takže... Takže to určitě uděláme ještě jinak. Mimochodem tady tu Udolf Suttenbakera tak dáme do Karondkary, jo. A tady jsme s Petrem Suttenhofem, neboli severským tady lovcem, tak jsem říkal, že půjdeme tady zabrat, nebo respektive zaútočit na tu Norsku, protože prostě nechceme, aby se nacházeli na našem ostrově, že jo. Když už máme celou tu levou stranu, tak prostě proč by měli oni mít tady část, že jo, z ní. To jako vůbec, takže určitě bude atak. Možná i zaútočíme na tady ty bestie. Protože Peter, já tady nechci mít bestie, jo. Oni tady mají určitě jenom jednu armádu, to ten Stíno dal. To je nějaký legendární šlechtic, když ho zničíme, tak by to mohlo dát už 38. level nebo něco takového. Takže by to mohlo být super, no. Tak, tady postavíme do zamrzlého města Sigmarovku. A Sigmarovku tady budeme muset vymaxovat na max, protože sousedíme s chaosem, že? Tady ten Shagrar. Nebo tady to je Shagrar. Kámo, já si pletu Nagrar. A pletu si Shagrat, kámo, protože jsem prostě retardovaný klučina. Přesně to jsem já. No, tady tyhle z ty provincie to určitě držet nebudeme, protože tady je neobyvatelné klima. Mohli bychom to držet, kdyby se mi chtělo, ale nechci. Já každopádně je aspoň zruším ty provincie a nechám tady minimálně jednoho nějakého agenta, ať to tady špízákuje, že jo. Takže tak, dobrý, Vasily Vardofa. Půjdeme s ním sem. V Shagratu nemají moc dobré posádky, tady to umírá, protože oni jsou na otevřeném moři, jo, to se prostě hold stává. Ale bude to se tomu prostě muset vsáknout, že jo, pohodička. Vůbec bych to neřešil. Tak, máme 1500 peněz. A pojďme se tady podívat na nějaké další věci. Tady je zase bík, toho jsem chtěl minule už sundat, že jo. Pojďme to zkusit nyní. 45%, tady ten Bertie Suttenbaker, tak není moc dobrý, no, jako... Ale udělal level a já mu tady dám úkladnou vraždu, trošičku ho vymaxujeme jako agenta, aby to prostě mohlo fungovat. Tak, Karak Asgaras, dobře, to je tady, jo, no dobrý, tak tady můžeme zajít s Ianem Glad Shidzerem, nebo tak něco. Tady jsme říkali, že něco verbneme, ale peňažku jaksi málo. Jinak tady na nás musí zaútočit ten Hemolytik, nebo tak něco. Ano, to je jméno, ty vole, to by se člověk posral. No a uvidíme, jestli na nás dneska zaútočí, to by určitě chtělo. Jednak
bych chtěl určitě tady něco naverbovat. Ono aspoň k tomu císařovi naverbovat nějaké jednotky, jestliže tady nemůžeme verbovat ty lepší. Naverbujeme tady úplné plebíky, ale aspoň tam něco bude mít, jo. Tak. Ale aspoň tam něco prostě bude, jo. Teďka samozřejmě se musí dohýlovat. Já nejvíc, co bych tady chtěl, tak postavit tady nějakého agenta, jo, nebo něco takového. My tady potřebujeme 1900 peněz. Já zkusím vyžebrat ze svých spojenců Loterne, prosím tě, ty jsi takový jakože hodně dobrý CJ. Zkusíme si od tebe vyžádat 2300. Paráda, dali nám to. Tak a my si tady verbneme královský, veřejný pořádek zdejší provincie, což je docela dobré, že? Panovačný, čelní útok. Dáme si tady toho Dagoberta Moershera. Moershera. A zrovna mu tady vymaxujeme, ať je to jakože agent, no. Hladná vražda, specialista. To jsme si mohli dát zrovna na nejlepší. Blokovat armádu, to tady všechno můžeme rozsázet, jo. My ho tady budeme mít hlavně, aby hlídal tu severskou hranici proti chaosu, protože tady, když se podíváte, tak tady všude jsou tady ty prstýnky chaosu a to tady vyvolává prostě velký peklo, no. Velký peklo na zemi, takže tak. No říkám, teďka je důležité tady tu zemi, tam prostě teďka očekávám to, že ta země totálně bude trpět. Jako nedá se nic dělat, bohužel. Protože prostě jsme to tam neuhlídali, já jsem si to nějak neuvědomil, prostě jo, je to na mě. Takže tak. Já ještě co bych chtěl, já tady ještě se tam trpajzlíci, Yoshi. Vy jste určitě velmi silní. Dáte mi třeba 3000. Jo, jasně, že mi dají 3000. Tak. My tady máme nějaké v Middenheimu, máme nějakou akademii na lepší levely, když tady budu verbovat tady ty lovci. Kámo, 19 ze základu, tak to jsem mohl zrovna verbnout i toho druhého, no tak to je mega mazec. Dobrý, takže tady máme nějakého dalšího agenta. Lovec nestvůr, ne, my si verbneme kolikátku, 13, bojové tyto, no tak kámo, bojové čaroděje a to tady všechno najmeme jako. To mě absolutně nezajímá, že 19 ze začátku, no tak to vole kámo. Úkladná vražda, tak, specialista. Tak, od 20 můžeme až nesmrtelnost, kámo, my skoro už máme jakože to, no, tak to je hustý. Tak, toto si tady dáme a toto si tady dáme. No a my tady ještě můžeme dát třeba to obvinění a Sejmarovku a odolnost vůči magii, tak super. Tak další by to chtělo nějakého toho bojového mága. My nemáme tolik peněz, jo? Nevadí, půjčíme si hřeben sotekových trpaslíků, jistě nás založí. Mírnější, 1300, nižší, dobrý, tak vy mi nedáte tolik peněz. Zkusíme 800, střední, nedají mi ani 700. Kámo, to jsou vlastně naši úplně první spojenci, že? To je jako, je mega hustý. Tak co vy, dáte mi ještě nějaké peňažky? Nižší, už mi, jo jasný, my když se zeptáme, tak oni za nějakou dobu až potom mi chcou dát peníze. Nedá se nic dělat, ale jako myslím si, že máme tady nejlepší spojence, co jsme si vůbec mohli vybrat. Jo, protože když se podívám, že jo, že Lotern, jo, vznešení elfové a trpaslíci, tak prostě to je mega mazec. Dobrý, takže máme teda 1200, můžeme možná zrušit nějakou budovu tady, kterou jsem dal stavět a můžeme si tady postavit ještě ty CJ. Tady v tom Nagraru asi zrušíme tady tu lesníkovou chatu, tu tam nepotřebujeme. Singmarovka ta je důležitá, tu si tam necháme. No a tady sem můžeme zrušit toto, to netřeba. Tady tu solivovarnu, nebo co to tam bylo. Tak, a pojďme se teda přesunout zpátky do Middenheimu, protože říkám, ona tady je tady tato Ulrikův velký chrám a ona nám to dává totální boosty úplně ve všem, jo. Když se podíváte, je možná verbovat 19 týpka. Co to jako je, kámo? Mega mazec. No, my teda chceme co? My teda chceme čaroděje Nefritového, protože Nefritový čaroděj to je healer a na tady tu zemi ho budeme určitě potřebovat. A my si chceme dát teda co? My si chceme dát probuzení hvozdu, rozkvět života, krev země. Potom ti můžeme dát klidně úhyb. Tady od kolikátky? Od 16, jo? Je Pegas. To vůbec nevadí. Tak jo, můžeme si dát magické rezervy. A dal bych tady dorůstání na třetí level a arkání vedení. Kámo, my můžeme prostě týpka, kterým umí instantní arkání vedení. No tak to je běs.
Tohle z toho, jako kdybych si prostě věděl od začátku, tak jako instantně si to udělám. No nic, pojďme si tady naverbovat další takhle tak postavu. A dáme tady očistit do nákazy to konkrétně, co jsme dělali předtím, že jo. Krvavá čepel, tak, poškodit hradby to nic, tady si dáme tyto tři levely. Paráda, obvinění a dáme tady singarovku. Tak, perfektní. Perfektní. V tom Middenheimu by to chtělo asi něco postavit, ale myslím si, že už teďka by to neměli porazit, jo, protože se podíváte, tak my tady máme zase velké meče a Middenheim už neprorazí. Ani ten Laureánský les možná nebudou moc, ale Laureánský les myslím nemá hradby, že? Nebo je to tak? Kecám vám tady. No, on tady jako nemá hradby. A i když jsme útočili, oni tam měli posádky 19, taky tam neměli hradby, takže ten Laureánský les to je prostě jenom les. OK. Tak jo. Tady můžeme s upířima hrabatama, kámo, dohodu neútočení, tak to vůbec, ty rozdrtíme. Co jste si mysleli, že? Tak, tady se nejvíc teďka obávám tohoto týpka, mu by neměli vyjít kroky maximálně po tu Zavastru, jo. My mezi tím doplníme tady císaře a potom to půjde. Potom půjdou všichni úplně do hajzlu, takže pohoda. Tak, naverbujem si tady nějakou tuto pěchotičku. Tady to taky funguje. Dobrý, já si myslím, že je to úplně super. Já akorát budu potom nutně potřebovat tady nějaké posily, co se týká tady té spodní liney, třeba chupají o to, ten rozlícený had by to asi měl dát, jo, ale je to taky mrzuté, tady nechávám pořád tu armádu. Kdyby náhodou na mě zaútočili zase ti dinosauři, tak ať se můžou tady co nejrychleji dostat, ale my bychom stejná naverbovali novou armádu, víte jak. Takže tak, no, tady jsme to teda zabrali, tady půjdeme potom pro ten šarát. Ale až potom, zatím ho dáme do města. Teď si doplníme jednotky, protože tady je ukrutná zima. Vasily Vardofa přesuneme stejně tak tady s tímto týpkem a s Markusem, prostě je přesuneme sem, jo. Ti teďka jdou tady do ničitelova výběžku se přesunout a půjdou totální útok proti tady tomu chaosu, mě to prostě nezajímá, já je chci všechny zničit, zabereme si tady ten Erengard, Norden a Zonček a všechny tady ty, takže pojďme na další tak a uvidíme, jdem na to. Ale co to, co pak ty chceš? Obrané spojenectví, setra nehynoucí, jo, asi dáme. Tyhle ty už nebudeme chtít zničit, proti komu máš válku, jenom proti těm, co já mám, takže pojďme. Obrané spojenectví, paráda. Tak jo, válečné smečky chaosu. Tak nám tady zaútočili na toho Humprey Visona v tom Diesher Hafenu. Já to asi nebudu bojovat, já to prostě jenom odkliknu. A my ho samozřejmě dáme zabít a teďka možná ještě zaútočí ta poslední armáda, co je tady. Jo. A nebo zaútočí děti prastarých. To je otázka. Ne, už zaútočí tady tyto. No, tady toto už, to už si zeberte to město. Kámo, oni to zase vyhráli, no to není možný. Opravdu zácem, tak se zase stáhněte. Aha. Dobrý, tak horci další. Kámo, jako, nevím, to přijde úplně... jako zvláštní na jednu stranu. Co? Halo? Dobré, kusko si to, ale je to v pohodě. OK. Nájezd, jo? Kde pak máme nájezd? OK, ty pokračuješ dolů, to není dobrý. To není dobrý. No. Tak, neúspěch. Tady nám někde zabili, nám tady někde zraněn, jo? Dagobert Morsher. Lovec čarodějnic, devítkový level. OK, já jdu tady s tímto týpkem zničit tady tu spouru, ať ju tady nemáme, že jo? Protože prostě ju tady nechcu. Tak, pryč. Válečná práce. Kámo, s tím kladivem, vole, jak tady mákáš. Tak jo, tady už je teďka plus 9. My tady teďka, co my tady uděláme? My tady uděláme hospodu a uděláme tady hradby. Ať se to tak nějak stabilizuje tady v té provincii. No a s tebou půjdeme směrem na sever, no musíme to tam nějak bránit. Tak a co mi dáme tady tobě? Tobě dáme teda zbroj, protože prostě musíš mít zbroj, když máš jenom 108. No a jo kámo, dívej se, tady je Transiform. Transiform, velice pěkné jméno. Tak, Lupio Sudenhof, tak toho dáme tady k tomu druhému pohonkovi, kde je ten druhý pohonek. A nebo ho můžeme dát vlastně k císaři, že? To by bylo docela v pohodě. Tak, tobě tady dáme blokovat armádu.
Ready. A s tebou půjdeme tady na ten sever. Severo. Seek out the heavy východ. Východ, ano, východ. Tak, blokovat armádičku. Udělal z 20, co? Neudělal z 20. Neudělal 20. OK, no nic, tak já jdu asi najímat další agenty, že jo, proč ne? Protože jako tady toto mi přijde totálně absurdní, jo, že my tady máme lovce čarodějnic, který může mít instantně 19 level. To je jako rozbité, no. Očistit od nákazy, ať tady nemáme ty. Blokovat armádu, počkej, blokovat armádu, nevím jestli chci, ale asi jo, uděláme z nich agenty prostě, ať to tady máme. Ať to tady máme prostě perfektní všechno. Tak, Singmarovka a máme, dobrý. No, naverbovat hrdinu. Třináctku tady tohoto týpka, jo. Já bych chtěl radši ty bojové čaroděje, jo. Ten čaroděj Yasu je taky super. Protože kástí úplně ultimátní spely. A když zkombinujete čaroděje Yasu a čaroděje toho nefritového, jo, a oni letí spolu, tak to jako, vole. To chce sakra dobré lidi, aby to ubránili. My tady máme potom ještě čaroděje světla. Čaroděje nebeského. Ten tady kástí vlastně. Jo, tady ten Uranonův hrob, nebo hrom. A tady máme ametistového čaroděje, který tady má vysávání duší a takovéto věci. Mě by zajímalo, jaké má jezdecké zvíře, jestli ten ametistový čaroděj není nějaký takový temný. A můžeme to vyzkoušet vlastně, proč ne? On tady má to vysávání duší a tady má nějaké tady ty aspekty rytíře. Zkáza, temnota. Jo, vyzkoušíme agresivní, tak. A nebo ne, nebudu to dávat, já pojedu na jistotu. A nebo jo, nepojedu na jistotu. Co bych neudělal pro video, kámo. Toto čaroděje jsem mimochodem ještě neměl nikdy, jo. By vás to zajímalo. Tak. Vysávání života, toto ne. Tak, kletba plošná. Plošná z 30 zbroje mínus, jo. Dobře. Toto císařský Pegas, takže jasný. Má normálního císařského Pegase, to je pohoda. Tak, tady má tuto schopnost, což vlastně snižuje někomu životy, totálně úplně nejvíc. Co tady můžeme dát? Xereovo purpurové slunce, taky dáme, ale tady toto, kámo, 24 many, děláš si prdel. To jako není vůbec nic moc, že? Tak, okej, kámo, dobrý. Yes, blessed is this action. Paráda. Ready. Sigmarite Archlector. Tak, my tady teda máme Hrad von Rauken. Můžeme dát toto a toto tady dáme vylepšit, to je vlastně tady v tom Wolfenburgu. Ať kdyby náhodou, tak ať se udrží. True Servant of Sigmar. Jo. No a tuto armádu stáhneme pravděpodobně dozadu, jo. Hrad von Rauken, ten se ubrání úplně v pohodě, jo. Toho já bych se nebál. Toho já bych se nebál, možná nám tady zabijou toho Suttenhofa. My jsme tady měli ještě jednu postavu, to je u toho císaře, ne? Myslím, to byl ten čaroděj, anebo něco takového. Jo, to byl tady ten Dagobert, jasný, my jsme ho tady postavili, tu devítku, a potom já jsem našel tady, že tady máme v tom Middenheimu. Jo. Dobrý, tady máme Sergova, na kterého jsem minulé kolo zapomněl, protože prostě jsem jiný. A on tady má požehnání, posílení plošné. A trvalé, jo, takže on přidává všem okolo sebe, že kámo, ty jste dobří, ty vole, dejte si, prostě jo, podporuje, aby prostě nezběhli, takže to je hodně dobrá věc. A se Sergovem půjdeme tady dolů, tady ten fjord ledových draků je hlavní město Norsky, takže jim tam půjdeme dělat nějaké škůdstva. A pohoda, tak, kamara má nový level, jo, šířit veřejný pořádek, to bychom si mohli dát, že jo. Kamara už má taky všechno. Tak, Markusy, prostě tě pluluji jak o dušu, jo. My se můžeme vylodit tady, nebo to zrovna možná vylodíme tady u koron, nevím. Hlavně si musíme dávat bacha na tady tohoto týpka, na toho kapitána Siciska. Protože to by nebylo dobrý. To by nebylo dobrý. Tak, Balderic Braum. To asi nic. Tady nám umírají ty bestie na našem území, takže pojďme jim vyhlásit válku, nebudeme nikoho požadovat, tak pojďme. Výborná práce, ty jsou teda dole, tady nám nějaké jednotky v radě, ale... Tady bychom teďka měli zničit ty bestie, je tak, výborná práce, takže další týpek, co se tady nebude načítat teďka. A super. Proviantní důstojník. A ještě tady čaroděj Yasu, tady
co má za schopnost. Tak co my ti dáme? Zvýšit příjmy, to je jasný. To je jasný, to je jasný, to je jasný. Tak jo. My se přesuneme asi do zamrzlého města. Nejrychleji, co můžeme. Vasily Vardofa přesuneme směrem k Markusovi. A půjdeme tady ma. Tak, Balderic Braum, jo. Co ty tady děláš, ty klučino jeden? Toho musíme potom někde přesunout. Tak, tyto dva tady vystřídáme. Pojďme. A ty jdeš tady do toho Karontkary. Tak, super. Šrok tak, kámo, tady to jede. Tady toto, ten temný krak, tak to je úžasná věc. Vidíte, 96 ingotů železa a 96 kvádrů mramoru, to je prostě mazec. Mazec. Tak, paráda. Dobrý, takže tady tohle to bychom tak nějak pořešené měli. Ještě přemýšlím, co tady s tím agentem, jo. Jestli ho mám přesunout stejně tak s Markusem. Já to asi udělám. My teďka nemáme většího nepřítele, než co je na tom... Na tady této straně, že jo. Tady máme tu Norsku. Sever a východ. Neboli severovýchod, že jo. To dává rozum, kámo. Tak a tady z toho zamrzlého města potom zaútočíme na Šagrat. Ten si zabereme a půjdeme, asi se vrátíme do toho paláce Skáři, zrušíme ho. Pevnost zatracený, zrušíme ho. Knížecí palác, zrušíme ho. No ale to bude až někdy prostě. Až to bude všechno v pořádku, no. Tak, tady. Tady můžeme postavit hradby, myslím si ale, že to... No, až potom uvidíme, jestli na nás nezaútočí tady ten věčný pozorovatel. Uvidíme. Jako tam, kde zasáhne císařova ruka, tak tam prostě zavládne pořádek, jo. To vám jako říkám, takže... To je všechno hlášky z filmu, jo, kdyby vás to zajímalo. Toto bylo, myslím, že zrovna z toho Písky času, kámo. Tam, kde zavládla perská ruka, tam zavládl pořádek. Písky času, princ Perzie. Hodně dobrý film, můžu to zkouknout. Tak, ještě někde něco můžeme postavit. Dobře, město tady postavíme, i když jako je to na prd, ale postavíme. Tak, paráda. A já, abych to teďka viděl... Kámo, už byste na mě mohli zaútočit, já už vás chtěl odrazit, ať můžu zaútočit na Lucíny, odrazit tady tyto myši, ty vole, tady ty Migraliana, Tabaro, Sklarvenbright, jo, to všechno tady zrušíme. A já jsem dal tady povel Loternu, ať zaútočí na Sklarvenbright, jo, oni to vzali trošičku víc jako sportovně a jdou tady lovit jako ve velkém, no, to se mi hodně líbí, že tři armády plus tady je Tyrion, že jo. Kámo, tak to je ústý, no, tak to je ústý, pěkně jedete, hoši, pěkně, fakt kvalitní práce. Tady je Thorgrim Nevraživec, kámo, 18. Ty vole, ty vůbec neexpíš. Vůbec neexpíš, kámo. No nic. Okej. Okay. Já asi se přesunu další tak a uvidíme, jak se nám bude dařit, jo. Tady jsem ze vším snad potáhl. A uvidíme. Pojďme na další tak, dámy a pánové, jdem na to. Co se to děje? Neštovičná slatina, jo. Na nás zaútočil Hrabě Noctilus. A tak toto jsem nečekal. On tady má tři nekrofexské kolosy. A my teda jako máme hradbu, jo. Ale myslím si, že to stejně nedáme. On tady má aj terorky z Dieku smrti, jo. To je nejlepší jednotka. Nemáme tady dokonce hradby, no nic, tak to nemá asi ani cenu. 60 jednotek, něco jsme mu zabili. No ale znamená to, že máme tady na vrchu cíl, že jo, který musíme zničit. Nám to teda jenom vyraboval. Tak to jsem nečekal, no. Takže příští cíl, hoši, z Loternu půjde tady tady tyto týpky, no. Pohoda. No, konečně, děti prastarých, ty vole. Tak pojďme to vybojovat, jdem na to. Tak jo, pojďme vysvětlit tady těm beznabohům, jak bojuju já, že jo. Nebo respektive Baltazar Geld, jak to tady umí házet ty spelíčky. Tak jo, rezavý mor. Snížíme tady... Samozřejmě armory, tady divokému strašnému Saurusovi, tak můžeme ho na instantně úplně snížit, což je mega dobré. No a máme tady, že jo, ty, máme tady nějaké spelíčky. Tak jo, kámo, ty se úplně v klidu můžeš tady jít porvat, tady s těmato týpkama ve vzduchu. Jo, ať to za něco stojí. Každopádně oni útočí ze dvou směrů, jo, ale... Jako vidíte, co to tady mají. Oni tady mají ty Bastiladony, tak ti jsou jako dobrý, ale tak asi všechno. To je tak asi všechno, no, dívej se, kámo, ten to tady dává. My tady můžeme snížit ještě útoky.
Ať se jim nevede tak dobře. Tak tady dáme přímo do prostředka. Na ty rohatce nějaké věci. Tak. Jo. Tam můžu. Dělnictvo samo. Se hrozně líbí, kámo, jak prostě mají to tady vychytané, že můžete bojovat ve vzduchu, na moři. A vlastně tak různě, no. Tím si tady skáču, nebo chlapci, nebo co to je. Tak jo, přistáněte se. Tak, vy se taky stáhněte. Zautočit, paráda. Nějaký pistolník, je, nedostaneme výjdu. Tak, vy se stáhněte, ale jsem řekl. A vy. Tak, hrubá, dívejte se, už vůbec neví. Tak, tobě můžeme snížit o něco armor, že 64 kámo, to je dobrý, tohle to je prostě dobrý. Tak, dobrý, vy ale tady nedostávejte totálně na kmír od jejich velitele. Hej, tu branku asi prorazí, jo. Já jsem tady schválně dal ty halapartny, aby prostě věděli, že tady jsem. Tady to probí prastarý Stegadon. Nepřátelský šlechtice mrtev, to bylo velice rychle. No. Jako... Pohodíce, dobrý. Tady do nich naletíme samozřejmě koněma, nebo respektive Demigriff Knightama. No a jo, oni už nemají šance. Pojďme se s Petriarkem tady. Balthazarem byl ten přesunul na druhou stranu. Jsme tady našlehat kníry tady těmto vagabondům. Vlastnické. Paráda. Tady dáváš svůj speciální schopnost, jo. Prostě vidíte to, on má postavu, která má 4000 životů pomáli. A on tady má ještě Hajkarna, jo. Hajkarna už je dole. No a tento bude taky brzo dole, protože my dáváme 72 útoků a máme 8 lidí, jo. Máme hrozně moc toho. Pohoda, pojďme tady zaútočit na Kroxigory a tato strana je tím pádem pošéfená. No dobrý, takže tady se dostali dovnitř. Velké meče sem a vy se přesunete. Tak, paráda. Dobrý, tady bych přestřílel do tady toho Bastivadona. No. Rozavím ho, dáme to na nějakého. To si nebudeme tady dávat. Můžeme využít našeho Baltazara a snížit jednak útok na třeba tady. Jo, jako vidíte, že když my máme armádu, tak oni nemají šance. To se mi hrozně moc se mi to líbí. Tak, tady dáme Demigriff Knighty, můžeme si tady pomoct. Tak to zaděláme vlastně. Počkej, co jsem to dal? Ne, vás nechcu tady. Ne, útočte. Tak, paráda. Super. No a můžeme se podívat na nějaké naše... Běžte. Jo, oni asi zničili tu postavu, na kterou jsem jim dal útočit, tak nevím, po kom mají útočit dál. Tak, pojďme dát insert a pojďme se podívat, kámo, jak na něho jdou zaatakovat to prostě. Tady tenhle ten mod úplně žeru, jo, to prostě se podíváte, tak jak si jedou, kámo. Bum, kámo, do těch noh slavných. No dobrý, tak pojďme ještě na tady ty další. Vidíte, že jako... asi jako nic moc. Tak, poslední Mastiladon. Velká paráda, dámy a pánové, já si myslím, že Baltazar to uhrál úplně v pohodě, zbývá nám tam jediná postava a to je healovací čaroděj, takže toho tam určitě dodáme. Pojďme ukončit bitvu, jdem na to. Tak jo, parádička, rozhodné vítězství, nikdo nám neumřel, jsme měli dokonce dělo, jo, kámo, já o tom ani nevím.
Tak jo. My dáme samozřejmě zácům milost tím, že prostě si to zabereme. Oni jdou tady znova útočit. Tentokrát už to dobijete, co? Už to dobije, jo. Dívej se, 16krát na to útočí a po 17. na to zaútočí. To je super. Tak jo, doufám, že jste si to zabrali, myšičky. Abych na vás teďka hned mohl zaútočit s Baltazarem a vysvětlit vám, kdo je tady pán. Tak jo, úspěch, tady sídlo bylo vypleněno. Dobrý, děti prastarých, Lucie nesrovnáno se zemí, to se stává. Pohoda, pohodička, super, tak jo. Champion of the faith. Tak, Alarika, teda jsem chtěl přesunout. Přesuneme tě tady do Hergitu. Tyto agenty, s nima chci jít sem, podívat se. Toto je Jade Wizard, tam chci jít do, nebo respektive k císaři, to je super. S tebou chci jít tady na sever a kontrolovat tu severní hranici, jak je to tady na tom. Protože tady 100%, tady toto všechno jsou myši, jo? Ono se to nezdá, ale ani to jsou myši. Takže tak. Tak, s tímto agentem zase chci zastavit tady to. Úspěch, už máš 20, což znamená nesmrtelnost. Tak, parádička, parádička, dobrý. Death is not the end. Death is not the end, to se mi líbí. Útok na jednotky, nechci, to nic. Tak, tohoto čaroděje si můžeme dát tady k tomuto týpkovi. Ať máš něco, že jo. Forward. Tak jo, dáme si ti do Hergitu, ať se to rychle doplňuje, zrušíme tady jednotku tady těchto. A dáme tady toho speciálního čaroděje. Kámo, teďka na něho nemůžu najet, jo. No nic, no. Přesuneme teda tebe sem. A tady tohoto čaroděje dáme sem. Jsem zvědavý, jaký bude, jo, protože jako měl by být, co se týče kouzel úplně mega dobrý, tak uvidíme. Tak jo, Middenheim, tady bychom zase mohli naverbovat někoho. Naverbujeme tady samozřejmě nefritové čaroděje, že jo, protože ti jsou ze všech nejlepších. Tak, panovačného, jasně. Tak, probuzení, rozkvět života, krev země, úhyb, magické rezervy a dorůstání. A jeden bod nám zbyl a tomu dáme Simonovu, tak ať není. Tak lehké ho zastřelit. Tak stejně tak to uděláme tady. Paráda. Tak magické rezervy dorůstání. A jo, my můžeme tady arkání vedení. Já jsem na to úplně zapomněl. Nedá se nic dělat. Nevadí. Dobrý, co my si tady ještě verbneme? My tady můžeme válečného kněze. A oni nejsou moc dobří, kámo. Oni mají jenom toto měštve, že mají jenom toho koně. My tady potřebujeme vybudovat kasárnu. Tady někde. Aby jsme mohli toho lepšího šéfise, no. Nic, tak tady asi zrušíme toto. Zrušíme tady asi tu putiku. Wastemount, kde to je? Wastemount. Jo, to je tady, jasný. Tam vylepšíme hradby, ať to tam máme lepší. No a dáme si dalšího, královský kámo. To se mi líbí prostě. No a nic, tady tohoto dáme k nějaké postavičce, asi bych to tak viděl. Dal bych mu tady obranu, svižný krok, zimné kulky, takhle, toto. A my mu můžeme dát, kolik máme ještě bodů. Dáme mu nezmara. A doražeče to nic, to nic. Tak, nástroje soudu. Odolnost vůči magii a už nám došly body. Pohoda. 19, kámo, to je prostě, to je běs. A tady jsme dojeli sdílené informace, což znamená náklady na provedení akcí agentama, tak jsou o 15% nižší a šance různé, no tak to je super. Paráda. Toto si dáme určitě zásobovací vozy, což znamená, že globální verbování plus jedna. Máme tam toho teďka jakože docela hodně. Počkej, tady zrovna nemůžeme verbovat, protože tady máme postavení. Už tady máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 těch a budeme tam mít 14, no. Což znamená, že za jeden tah můžeme 14kovou armádu naverbovat, když se nám to povede. To je kruté. Tak, tady asi nic, já jsem chtěl pohnout jednak s tebou. Tebe jsem chtěl dát tady, protože tady už to jde docela dopryč. No jo. Tak, tady dáme normální pohyb a jdeme do rudé pouště. Paráda, dobrý.
Dobrý, takže tohle to by tak nějak bylo. Tady s touto armádou jsem si chtěl dát normální postavení. A nám to na ten šagrad nevyjde, no. Tak nic, tak to dáme sem. Dáme tu armádu sem a dáme tady ještě... tuto, takhle. Dobře. No a samozřejmě přesuneme Markuse. Přesuneme Markuse, ale ještě nejprve mu tady vylepšíme nějaké levely na postavách, že jo. Protože to je kámo, kdo? To je Rodrik. Dáme mu neskrotný, kámo, vedení plus 12 další level, jo. Tak ten jako... ten i když bude sám proti armádě, tak prostě nemůže zdrhnout. To je pěkné. Tak, Markus, kámo, jede. Já úplně cítím, jak se jim ten konec blíží, jo, tomu chaosu. Máme to jde cítit, máme po větru. možná jenom cítíme jich posrané trenky, tyhle. OK, tak jo, to toho přesuneme taky. A tuto armádu asi vemu taky, protože to jako, ona tady chrání něco, co je úplně k ničemu, jo. Teďka to oddělám, kámo, příští útok tady, tyhle čtyři armády chaosu, vidíte to. Tak, by Sigmar's right. OK. Sněžbaby. Toto, tady to máme pošéfené. Tak, teďka se přesouváme teda tady k této sekci. A tady bych to viděl, že vezmeme jednotky z Heinz Pupilscheita a tady ty konvojs, no nějaký prostě něco. Přesuneme se sem. Protože oni probuzení hvozdu to určitě neporazí, takže musí jít sem do Tlákanského chrámu nebo do Ksahuteku, jo. A to já neslyším moc rád. No, my se přesuneme tady k městu. A přesuneme tyto všechny jednotky k tomuto týpkovi. Heinz von Pupilscheid si tady kdykoliv může navrbovat cokoliv lepšího. Tak, tebe vyndáme z města, dáme ti... A jo, ty nemůžeš, protože máš půlku jednotek už to unavenou. Dobrý. Já si myslím, že tyto bychom měli dát úplně v klidu, jo. Tady má legendárního šlechtice osmičku. Co takové, vole. To je jako velice slabý. No a tady potom dáme samozřejmě verbovačku, to je pohoda. No a jo, tady taky pohoda. No a tady musí zaútočit ten Lotern, jakmile zaútočí na ten Sklarven Bright. Jestli ho teda dobijou, protože to jako, tady to město je fakt jako silné. Takže tak, dobrý. Tady na Baltazarovi si zaútočíme, nebo zabereme asi Locíny. Můžeme si ty hospodu vylepšit a tady tyto věci. My se usadíme. Sice ty jednotky budou teďka poškozené, tady někde se schovávají myši, ale... to nás vůbec nás to nezajímá. Slavný učenec, rychlost výzkumu. Rychlost výzkumu o 20%. Kámo, já už teďka tam za chvíli nemám co zkoumat, jo? Co budem dělat? My můžeme tady ten rezavý mor vylepšit, jo? My tady máme spalující skázu. Mor, kámo, minus 60 a na jak dlouhou dobu. To stojí jenom 3, děláš si ze mě srandu. To stojí jenom 3 many, ten rezavý mor. Tak ten beru. Tak jo, Luciny vylepšíme. Sartóza, ta je úplně už v klidu. Tam akorát zbývají dodělat ty hradby, to je úplně úžasné. No a tady máme ještě tuto armádu. S tou jsem chtěl rychlým pohybem se přesunout tady k toho Krugenheimu. Protože vůbec nevím, kde my tady máme ty jednotky, že? To je jako velký guláš. Oka, toto by bylo. No a... Císaře tady necháme samozřejmě. Tady už máme taky posunuté agentem, to je bomba. Kde nám to dává? Jo, my jsme vlastně teďka měli vyrabovanou tu neštavičnou slatinu. Já to opravím, kdyby náhodou, ať ten veřejný pořádek není tak nízký. Ať se to zlepšuje. A oni to stejně jak znova vyrabujou, jo, to je tam jenom ty peníze, jsem tam teďka vyhodil úplně z okna. Ale stává se. Tak, s upířima hrabatama, s lesníma alfama by to chtělo obchod, a oni mají jenom 3 provincie, jo. Ne, na prd, nevadí. OK, dobrý, takže co já teďka chci udělat, přemýšlím. Toto nám vyjde až příští tah, a tady jsem posunul s tebou, že? Neposunul, jasně, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Stejně tak tady s těma agentama, co jsou tady na té vodě. S tebou. Tak. Super, kámo, proč chceš pořád plout přes ten vír, ty vole? To tě neposune rychlejc, to prostě jenom akorát budeš umírat. Dement. No nic, jdeme na další tak, pojďme na to. No, parádička.
Sídlo bylo srovnáno se zemí, neštovičná slatina, jo, to oni prostě znova na to zaútočili, to se nedá nic dělat. Každopádně Tomas tady se nějak obnovil, takže se pojďme s tebou, klučino, jeden podívat tady na sever. Co my tady máme, poškodili nám budovu v té neštovičné slatině, ještě než to zničili. Tak, tady jsou nějací odpadlíci samozřejmě, toto. Tak, tady si přesuneme tuto armádu a tady kámoš si ju doplnil, jo. To ty vole, co to je za nesmysl, kámo. No prostě tam několik kol stál a potom si tu armádu doplnil, takže co to je, ty vole. Heretics! No nic, tak se ho tady pokusíme znova zastavit. To je, ty vole, hovno. No nic, no. Tak, tady teda sundáme ještě něco. Tady ještě vás dáme pryč a dáme tady tebe. Ne, kecám, my ho nedáme přímo zde, ale dáme ho tady do Talabheimu. Tak, běž taky sem. Já jsem s tou armádou chtěl jít sem, ale potom jsem se podíval a tady na nás útočí Festus, jo. Což je Estus, vole, z toho, z Dark Soulsu. Akorát jenom prostě Festus to je, no. Tak, paráda. Takže tady máme toho Strudelbreakera, nebo co to jak se jmenuje, kámo. A my tady chceme samozřejmě zabít jeho postavy, že jo. Tady nebude, kámo, nikdo tady skautovat, akorát se nám to moc nedaří, no. Here to serve. Dobře. Veřejný pořádek, všude kam se podívám. Dobře. Tak, tady už je nákaza chaosu tak vysoká, že nám ty jednotky budou umírat, no. To je jako blbý, ale on tady už teďka nemá tu hlavní postavu, kterou my jsme mu zabili, že jo, před nějakou dobou, takže pohoda. Tak, Talabheim, tady můžeme co? Tady můžeme ty rytíře z toho slunce, že? Neposkvrnění a udržování pro všechny rytíře. Na demigryfech a na tyto věci. To je hodně dobrá budova, ale prvně bych tam postavil ještě hradbiáše, protože chceme, aby to nedobil nikdo. Tak, potom tady máme dalšího čaroděje. Na této armádě zrušíme tohoto takhle a dáme tady tohoto čaroděje, kámo, který vypadá velice moudře. Vypadá fakt jako hodně moudře. To tam zrovna lupneme. Tak, tady to vylepšíme, to je určitě potřeba. No a, no, cvičiště tam asi nevím, jestli tam staví, ale jo, asi tam postavíme cvičiště. Protože stejně jak tady od toho se potom budeme odrážet proti upírům. No, toto nechci tady zatím stavět. No a tady, toto si kámo zase doplnil, ty vole, to mě tak sere, ale už se blíží Markus, jo. A jakmile se blíží Markus, tak všetci utíkají. Možná. Tak, tady to všechno popřesouváme, protože je prostě potřeba. OK, tady je Norska. Co tady dělá Norska? Proč tady dělá Norska? No, tady zaútočíme ještě na tohoto týpka, zkusíme ho tady nějak zastavit. Úspěch, výborná práce, takže on se nemůže skoro hýbat teďka. To je pozitivní. Dobře, tady ty týpky, jasné, tady tohoto sem. Tady tento magič jde k tobě a tento magič půjde ještě k císařovi, ať to tam máme úplně pošéfené a bude to úplně úžasné, super, paráda. To mě těží. Tak dobře, no, my se tady musíme přesunout do té neštovičné slatiny. Tak, tuto armáda půjde směrem do probuzení hvozdu. Tato armáda půjde sem, vypne si postaveníčko. A půjde nějaký verbáž tady, ne? Co bychom tady chtěli asi. Nemůžeme, kámo, ty velké meče. Jo, já tam dám určitě velké meče. 4 jednotky velkých mečů. A Heimtron Pupelscheid bude určitě za to rád. To by mělo stačit, tak tady tuto armádu přesouváme pořád do té Karontkary, tady už by měli dojít do té rudé pouště, tak je dobře. No a jo, tady jsem chtěl na vrchu vypnout tábor a zaútočit na Shagrat. No, báječná práce, se mi to líbí, tak, super. Tady to můžeme trošku nějak povylepšovat, dáme tady základní hradby všude. Ať to tam prostě je, že jo. Tak,
Pupil Shide už má skoro nejlepší level. Tak minus 15, kámo. To je úplně úžasné, jak všude máme už ty provianty. To se mi líbí. Tak. Proč tady minus 11? Dobývání pouze v příštím kole. Jo, my jsme, jo jasný, jo, jo, jo. A my jsme teďka vlastně můžeme tady tuhle tu věc. Tak tady dáme měštskou radu. Měštskou. A hněv přírody, s něma můžeme něco tady vykonávat. Upíři, hrabata, s něma můžeme obchodovat. Já bych hrozně rád, jo, ale upíři jsou zlí, takže to nemůžeme. To nemůžeme. Tak, za chvíli, já jsem si tady všiml, že tady na ten Sklarven Bright útočí, kde to je? Jo, tady. Sklarven Bright tady na to útočí ti naši tady pomocníci. Oni to pravděpodobně nedají, jo, takže... No to aspoň můj názor, myslím si, že to nedají. Já bych to asi s takovouhle armádou nedal, protože ten Sklarven Bright, ono se to nezdá, ale oni jsou fakt jako silný. Tak, Baltazara dáme here. A půjdeme za chvíli do toho Migraliana, jo. Akorát tady se to musí teďka snížit. Tady by to chtělo taky nějaké postavičky, co? Postavit, co? Tady můžeme jenom 7. levely, no to je na nic, to je na nic, že? To jako je fakt jako na prd. Tak tady ten hýnský luminark, já, to je mazec. Dobrý, tady máme teda ze vším asi pravděpodobně potáhnuté. A já bych to viděl, že budeme pokračovat asi v příštím tahu, protože... Teda v příštím tahu, v příštím... příštím díle, protože... Který vám samozřejmě vydám hned teďka za chvíli. Protože potřebujeme toto, potřebujeme to už ukončit, už máme zase 46 minut, ono to uběhlo, já jsem dneska ani moc nebojoval, no, což se omlouvám, tady budeme tady toho týpka příště ničit, jo, to se těším, jak Markus tam prostě doběhne, totálně ho zruší, kámo, jak kdyby to nebylo nic, všem ostatním našim armádám to udělá velký problém, ale tady tomuto týpkovi to prostě, tady tomuto týpkovi, našemu Markusovi, tak to vůbec nic neudělá, takže tak, parádička. Jenom když se tak jako podíváte na tu mapu, tak mi to... Počkej, kde to je? Záznamy. Jo, tady když se podíváte na tu mapu, tak už tady cosi území máme, no. Se líbí, že já mám tady 3/4 mapy a Lotern má jenom toto. A Lotern prostě je lepší. Takže vidíte tady aspoň tu vyváženost těch frakcí, no. Ale já si myslím, že kdybych si to vylepšoval svoji základnu a neútočil tady pořád jak idiot, takže by to prostě... To je taky v pohodě. Dobrý dámy a pánové, já se s vámi pro tuhle epizodu rozloučím a určitě sledujte další díle, který dneska ještě bude. Takže jo, čau čau.